Vážení pozůstalí, vážený pane premiére, vážení členové vlády, milí přítomní, dovolte mi, abych i já, jako každý rok, spolu s vámi tady krátce a několika málo větami uctil památku lidí, kteří zde zahynuli, protože měli jinou barvu pleti. Připomínat si utrpení z minulosti má nepochybně dva významy. Ten první je, že skládáme úctu, poklonu těm, kteří zahynuli. Ten druhý význam je nepochybně uvědomění si toho, čím nás tato vzpomínka zavazuje. Romové říkají sako peskere de vleha, každý máme svého boha. Každý z nás je tady pár metrů odsud před chvílí uvědomil, vzhledem k autoritě, kterou vyznává, k čemu nás mohou tyto pietní akty zavazovat. A dovolte mi, abych tady využil téhle příležitosti vyslovení tří stručných přání. Každý rok se zde scházíme, bohužel v přibližně stejném počtu. Tohle setkání je ale výjimečné v tom, že tady konečně můžeme uvítat jedno z nejvyšších představitelů české vlády, českého státu, pana premiéra Sobotku. Já vám za to chci tady osobně poděkovat, protože jsem tady každý rok spolu s ostatními čekal, kdy sem přijde prezident, nebo premiér, nebo alespoň ministři. Konečně se to stalo. A tady moje první přání. Já jsem z vašich slov, pane premiére, i ze slov pana ministra Dienstbiera uslyšel odhodlání učinit něco s tím hanebným faktem, že kousek odsud na místě, kde tyto lidé umírali, ještě stále stojí prasečí farma. A dovolte mi to říci možná ještě o něco otevřeněji. Já se na vás obracím jménem všech občanů České republiky, kterým jsou drahá lidská práva a kteří chtějí bránit tomu, aby se takovéto zrůdnosti opakovaly. Žádám vás o to, abyste udělal spolu se svojí vládou všechno proto, aby už příští rok či v dohledné době tato prasečí farma zmizela, abychom nemuseli cítit při pietním aktu smrad z hnoje, abychom si mohli důstojně připomínat to, co se tady stalo. My všichni jsme si moc dobře vědomi toho, že tam zaznívá i otázka peněz. Ale ta suma, kterou by si to vyžadovalo, není tak obrovská. Možná desítky, možná 200 milionů, to dnes nevíme, ale vy to můžete zjistit. A já vám chci říct, že vás to my, občané, za které já se cítím mít právo hovořit, že vás to nechceme nechat sami. Já si dokážu představit třeba to, že vláda zřídí fond, do kterého vloží veřejné prostředky a vyzve občany České republiky, aby se na tom podíleli třeba svou 100 korunou také. Já budu mezi prvními, kdo to udělá. A myslím, že i ostatní, kteří tady jsou. A myslím, že to bude mít i hluboký symbolický význam, že se k tomu osobně budeme moci přihlásit. Moje druhé přání. V České republice každého 1. září nastupují do bývalých zvláštních škol romské děti, které nemají rovný přístup ke vzdělání. Přitom všichni víme, že právě vzdělání je tou nejlepší branou do šťastného života, k práci, k rodině, ke kvalitním lidským vztahům. Já vás chci požádat, abyste spolu se svou vládou, se svým ministrem školství udělal všechno pro to, abyste ukončili naprosto nespravedlivou a nedůstojnou segregaci romských dětí v českém vzdělávacím systému. Tyto děti mají právo na rovné vzdělání, na spravedlivý přístup ke vzdělání a bohužel současný ministr školství proto nedělá dost. Je potřeba přetransformovat systém bývalých zvláštních škol a proměnit je na školy, ve kterých bude mít každé dítě, ať už je bílé, černé, vietnamské, jakékoliv, bude mít právo dosáhnout stejného vzdělání, jako se dostalo většině z nás, do tady jsme. A moje třetí přání. My si tady připomínáme utrpení lidí, kteří byli v situaci, ze které nebylo úniku. Buď byli umučeni, zabiti, zavražděni, nebo podlehli těžké nemoci, která většina tohoto tábora stihla. Ale chtěl bych, aby se v českých učebnicích objevila nejenom vzpomínka na ty, kdo trpěli, kdo zemřeli, ale i ti,
kdo byli hrdiny, jejich jména dokonce známe, ale nikde se nepřipomínají. Na podzim roku 42 z tohoto tábora unikl Josef Serynek. Josef Serynek utekl z tohoto sběrného koncentračního tábora, probil se za dramatických okolností na Vysočinu, kde spolu založil partizánský oddíl, jehož se stal později velitelem, který čítal ke konci války už více než 100 členů a členek. A on jakožto Rom a velitel tohoto partizánského oddílu na Vysočině byl respektován ruskými, českými, rumunskými partizány. To je jméno, o kterém by měl každý Rom, každá Romka, každý Čech a každá Češka vědět. Že tady byli lidé, kteří nejenom trpěli a kteří byli zabiti, ale i ti, kteří se postavili s odvahou a bojovali proti nacismu a osvobodili, pomohli osvobodit naši zem od nacistické zvůle. A mezi ně patří i Josef Serynek, český Rom a partizán. Moje třetí přání je, abychom si ho pamatovali a spolu s ním i mnoho bezejmenných lidí, Romů, kteří tehdy, ale i dnes pomáhají budovat tuto společnost na principech tolerance a respektu k lidské důstojnosti. Děkuji vám za pozornost. Nashledanou. Vážení hosté, dámy a pánové, dovolte mi nejdřív, abych poděkovala panu Čeňkovi Růžičkovi za to, že nepozval na tuto slavnost, na tento památkový pietní akt a že jsem mohla prožít s vámi tyto slavnostní chvíle. Výbor dobré vůle nadace Olgy Havlové byl založen před 24 lety. A když paní Olga začínala ve výboru dobré vůle, měla před sebou předlohu Výbor na obranu nespravedlivě stíhaných. Tou hlavní myšlenkou bylo začlenit lidi, kteří jsou jiní, ať už jsou nemocní, staří, nebo jiné barvy pleti, anebo se zdravotním postižením. Začlenit je zpátky do pospolitosti lidské a neizolovat je, nenechávat je žít stranou. Tato myšlenka se promítla i do programu naší nadace a po celou dobu působíme v oblasti zdravotní, sociální, vzdělávací a lidských práv. Jako červená nit se táhne důstojnost lidská, lidská práva všemi programy, které Výbor dobré vůle podporuje. Také podporuje organizace, a to zejména, které pracují s Romy a pro Romy a máme mezi těmito lidmi mnoho přátel a osobností, které jsou našimi sympatizanty. Protože jsem pravděpodobně jedinou ženou, která má tu čest promluvit na tomto shromáždění, ráda bych připomněla zejména osud žen, které vždy jsou na tom nejhůře, jde-li o násilí, o války, utrpení, katastrofy a také romský holokaust. Ženy to jsou, které mají odpovědnost za děti a které také nesou život. A to, že tyto ženy se dokázaly oprostit od minulosti a dnes znovu pracují mezi námi proto, aby došlo k tomu, čemu říkáme začleňování do společnosti, za to mají můj dík. I já osobně mám mezi nimi dobré přátelé, dobré přítelkyně a znám jejich zásluhy. Před několika lety jsme vydali knihu, která se jmenuje Černobílý život. A právě ty osobnosti, o kterých jsem se zmiňovala, ty ženy, Eva Davidová, Milena Hybšmanová, ale také další Romky, které spolupůsobily
Ilona Ferková, já ji nechci ani všechny vyjmenovávat, Olga Fečová, jsou všechno osoby, které mají velmi blízký vztah k naší nadaci. A tehdy jsme vydali tuto knihu, která vede k lepšímu poznání Romů. Lepší poznání, se domnívám, že je i klíčem k tomu, aby lidé odhodili nenávist a žili ve svornosti a pokoře. Děkuji vám. Tuto knihu předávám panu Růžičkovi jako dárek. Vážený pane premiére, páni ministři, páni velvyslanci a velvyslankyně, vážené dámy a pánové, před malou chvíli jsme položili věnce u pomníku obětem romského holokaustu z období druhé světové války. Od té doby přešlo už již mnoho desetiletí. Co se za tu dobu v Česku v souvislosti s Romy změnilo? Romové dodnes čelí rasovým útokům, dodnes čelí segregaci, vyloučení, odmítání. Poměrně velká část Romů žije na okraji společnosti, v bídě a chudobě odkázaná na pomoc státu, bez kterého pomoci jsou prakticky bez jakékoliv šance integrovat se do společnosti. Takzvaní slušní lidé a řada politiků vyhánějí občany České republiky například do Indie, jako by bylo občanství České republiky podmíněno barvou kůže, případně sociálním postavením. Ti takzvaní slušní lidé, bohatí, nazývají nezaměstnané parazity a chudé lidi nepřizpůsobivými. Musím říct, že je pravdou, že Evropská unie se snaží zmírnit handicap Romů, že investuje miliardy korun do naší integrace, podporuje vzdělávání, zaměstnávání, emancipaci. Je pravdou, že někteří z nás, Romů, si svou pasivitou mohou za to, jak žijí sami. Je pravdou, že i Česko se snaží pomáhat Romům. Ale bohužel musím říct, že se tak děje pouze proto, že to vyžaduje Evropská unie. Že to dotuje a že se Česko už vstupem do Evropské unie zavázalo k dodržování lidských práv. Vždyť jak jinak se dá vysvětlit, že tak malá země, jako je Česká republika, přes všechny vynaložené miliardy korun vyprodukuje z 2% populace až 80 tisíc lidí, převážně nevzdělaných, sociálně slabých, lidí žijících ve 400 getech. Přitom podle Světové banky dnešní investici může Česká republika v budoucnu pouze získat. Ptám se, proč nám tyto peníze nepomáhají? Já odpovím, protože Romové jsou objektem zájmu, ale Romové nejsou zájmem. Je stále spousta politiků, kteří zneužívají utrpení Romů pro svůj osobní zisk. Jejich chabá politika je založena především na rozdělování společnosti, křížením nenávisti vůči Romům, místo toho, aby jako politici sjednocovali, pracovali ve prospěch všech občanů, bez rozdílu. Na této vlně se do vrcholné politiky dostal také Úsvit s Okamurou. Jeho retorika založena na rozdělování společnosti oslovuje čím dál více občanů. A já se ptám proč? Protože slušní politici mlčí. Čímž lži a polopravdy legitimizují. Slušné politiky není slyšet, protože jsou už u moci. A čeho se vlastně bojí, když řeknou, že zákony platí pro všechny občany této země stejně? Že nejsou nějaké rozdílné zákony pro Romy a zvlášť pro majoritu. Tak to šíří extremisté.
Čeští politici mlčí také v případě své odpovědnosti za romský holokaust v Česku. Místo utrpení Romů překryli minulosti prasličákem, aby zakryli stopy svého zločinu, a dodnes, přestože je demokracie, se s tímto nedokázali vypořádat. Ani se o to vlastně reálně nepokoušeli. Tento krok odstranění potupy v podobě tohoto prasečáku by totiž společnosti dal jasný signál, že Romové jsou rovnocenní občané, že nejsou druhořadí. A to čeští politici nesmějí dopustit, protože by je společnost už snad nevolila. Oni jsou přece nadřazení a my jen menšina bez práv. Takto se na nás dívá společnost a politici, kteří z ní vzešli. Takto jsem registroval, že někteří z Romů činí prohlášení, že je to pouze pan Čeněk Růžička, kterému záleží na odstranění prasečáku. Dámy a pánové, prasečák na místě bývalého koncentračního tábora, dokonce v blízkosti pietního místa, je vrcholem nevkusu a neúcty k obětem a je naprosto jedno, jestli jsou obětími Romové. Zároveň, protože jsou obětmi Romové, je v zájmu všech Romů, a to musím říct čistým svědomím za většinu z nich, aby se tato křivda v podobě prasečáku co nejdříve odstranila. Děkujeme za pozornost.